Lidi, já se s váma musím teď o něco podělit, něco, co prožívám úplně teď aktuálně a velmi silně. Týká se to, určitě jste o tom slyšeli, Evangelia Prosperity. My, co se pohybujeme v křesťanských kruzích, tak víme, že existuje pravé evangelium Pána Ježíše Krista, to znamená, evangelium je dobrá zpráva a je to dobrá zpráva Božího království. Dobrá zpráva o tom, co Ježíš pro nás udělal na kříži, že zaplatil na kříži za naše hříchy a že třetího dne vstal z mrtvých a žije a že přijde a převezme vládu nad tímto světem a že nás zachránil ze smrti a hříchu. Že nás vykoupil z otroctví, z Egypta, ze smrti, z hříchu a z nemoci a z prokletí a z chudoby. Ano, toho je pravda. Ale potom je evangelium prosperity, které se snaží tvářit podobně, jako je evangelium Pána Ježíše Krista. A evangelium prosperity je o tom, že když budeme věřit, takže můžeme mít všechno, že máme všechno, že když budeme dobře desátkovat a dávat peníze, takže bude, že to jako, že když sázíme, že se nám to bude vracet, že budeme sklízet. A podobá se to věcím z Bible a principům z Bible. Ale vám chci říct, že a je aj částečně pravda to, že Bůh stvořil všechno a taky mu všechno patří. A když mu všechno patří a my jsme jeho děti, jsme Boží děti, protože jsme se narodili znovu, narodili jsme se z Boha, tak jsme jeho děti, tak je potom pravda, že to patří i nám. To je pravda. Ale Bible říká, že to, že nám všechno patří, že ještě neznamená, že to užíváme, že to máme. Protože prostě žijeme v tomto světě a tomuto světu Bible taky učí, že vládne Satan. Že on je pánem tohoto světa, protože mu to bylo dáno. A Satan taky lidem dává, aby si je získal na svou stranu, tak jim dává bohatství a tak dál. Je pravda, že boží lidé, třeba Abraham, o kterých čteme i ve Starém zákoně, i v Novém, tak boží lidé, Bůh žehná svým dětem, Bůh žehná svému lidu, to je taky pravda. Ale já vám chci říct něco, že je to trochu jinak. Pán Ježíš Kristus přišel, žil dokonalý život, ukázal nám vzor, jak žít a jak smýšlet. A on se pokořil, stal se nejmenším, stal se služebníkem a ukázal nám, že toto je cesta. Že pokud my chceme jít za Bohem, tak to není o tom, že budeme ti největší, nejuznávanější, nejznámější, nejlepší, nejúctívanější. Ba naopak, znamená to, že když my chceme jít za Bohem, tak si volíme život služby, život služebníka, volíme si život mnohdy v těžkých podmínkách, protože následovat Pána znamená sebezapření určité svým způsobem. Bible nám říká, že máme zvednout svůj kříž a následovat Ježíše, znamená to jít i do nepohodlných situací. A víte proč? Protože Bůh, Pán Ježíš, když se stal člověkem, tak dokonce šel až na kříž, že za nás zaplatil tu nejvyšší cenu na kříži. A on prostě proto, že nás natolik miloval, tak šel až na ten kříž, podstoupil mučení, podstoupil bolest, podstoupil utrpení, podstoupil agonii, kvůli nám, z lásky k nám se obětoval a z lásky k nám se vzdal úplně všeho. A my z lásky k němu, prostě říkáme, že nám na tomto světě a na jeho bohatství nezáleží. Dokonce i kdyby jsme měli žít úplné chudobě, i kdyby jsme se měli zříct úplně všeho, proč? Protože Boží slovo říká, že když nějaký král jde do boje s tisícovkou, teď to číslo nevím přesně, ale s tisícovkou mužů proti 2000 mužů, jo, jde válčit, tak si první sedne a spočítá si svoje náklady, spočítá si, jestli na to má, jestli zvládne ten boj. Stejně tak, když někdo jde stavět dům, tak si spočítá svoje náklady, jestli je schopný ten dům dostavět. A Boží slovo říká, že i my máme být, pokud chceme následovat Krista, tak máme být ve svém srdci připravení vzdát se úplně všeho, položit úplně všechno, obětovat úplně všechno, všeho se zříct, zříct se úplně všeho kvůli Kristu
aby jsme mohli získat Krista. A Boží slovo Bible nám říká, že on je náš poklad. On je ten náš poklad, který máme v nebesích. A pokud my budeme modlařit a mamonařit a modlařit za poklady tohoto světa, za bohatstvím, za penězi, tak je to modloslužba. Je to uctívání peněz, uctívání bohatství, uctívání něčeho a někoho jiného než našeho Boha Stvořitele. Protože pokud milujeme Boha, tak on je pro nás vším. A nemůžeme žít způsobem, že si budeme vymáhat něco, nebo že budeme věřit pro nějaké bohatství, nebo že budeme desátkovat proto, aby jsme sklidili stonásobek a podobně. Ano, Bible to sice učí, tento princip, že ty věci se tak dějí, nebo že Bůh to tak může požehnat, ale to nemá být náš cíl. My máme všechno, co děláme pro Pána, dělat tak, že naše levice neví, co dělá pravice, že to děláme nezištně, že to děláme bez očekávání nějakého obdivu nebo nějakého zisku, že když pomáháme, když dáváme almužnu, tak to máme dělat tak, že za to neočekáváme zpět a že nechceme obdiv od lidí, ale máme dělat věci ve skrytu, tak, aby je viděl jenom náš nebeský Otec, ne, aby lidé nás chválili, jací jsme dobří. Nemusíme ani dokonce ani službu vystavovat, že nahrávat někde na YouTube, jak sloužíme Pánovi a podobně. A už vůbec nemusíme ze sebe dělat jako dobré nebo lepší, než jsme. Naše ano má být ano, ne má být ne. Věci, které děláme, máme dělat opravdově, máme je dělat ze srdce, ne jako pózu. A máme je dělat bez očekávání zpět. Máme je dělat proto, že to děláme z lásky. Pokud někomu jdeme pomáhat, máme pomáhat z lásky. Pokud žijeme pro Boha a pro Ježíše, máme pro něho žít z lásky ze srdce, neočekávajíce nic zpět. A vůbec to není o tom, že se budeme modlit za nějaké bohatství nebo za peníze. Nebo ne, my prostě máme jenom toužit po Pánovi, milovat ho a uctívat ho a jemu patří všechno. A já věřím tomu, že on svoje děti požehná bez toho, ani bychom o to museli prosit. Pán Ježíš sám to říká, že vy malověrní, podívejte se na ptáky. Jo, prostě oni nepracují, ale váš nebeský Otec je živý. Podívejte se na ty polní květy. Nepředou, prostě, ale jsou oděné, nádherně, stará se o ně Bůh. Tak vy si myslíte, že o vás se nepostará? Váš nebeský Otec si myslíte, že se o vás nepostará, vy malověrní? Tak nebuďte jako pohané, neběhejte za těma věcma, nezhánějte se po těch věcech, neusilujte o ně. Tatínek nebeský se o vás postará. Vy nejprve se zaměřte na zájmy Božího království, na získávání duší, na to, aby vaše charaktery se měnily, aby jsme žili podle Božího slova, aby jsme byli nezištní, aby jsme byli milosrdní, dobří, laskaví, vlídní, plní lásky. To jsou ty pravé hodnoty, ne evangelium prosperity, že dávat proto, aby jsme získali naspět nebo desátkovat proto, aby jsme mohli být požehnaní. Ne, máme dělat věci nezištně, o tom nás učí Boží slovo. A když to někdo říká jinak, tak je to zneužití Božího slova. Zneužití. Nikdo z božích lidí nejednal ani od Abrahama, od Adama až od Abrahama až po Nový zákon. Nikdo nejednal zjištně, že by dával proto, že by očekával zpět. Ono se to tak sice děje, že když sázíš, tak potom to sklízíš. Ale nikdo to nedělal s tímto motivem. A když přijdete do nějaké letniční nebo charismatické církve a uslyšíte tam, že tak já desátkuju, aby ze mě byl boháč, nebo já budu dokonce dvacátkovat, abych sklidil ještě dvakrát tolik, a nebo když tam slyšíte, že musíme věřit pro to, aby jsme byli požehnaní, aby jsme byli zahrnutí tím bohatstvím, tak je to jenom mamon skrytý pod pláštíkem křesťanství, ale s křesťanstvím to nemá nic společného. Přátelé, tyto věci dělají lidé ve světě. Dneska je YouTube plný motivačních videí, jak to musíme mít nastavené v hlavě, jak musíme věřit a jak to bohatství přijde, jak se mu jenom musíme otevřít. A jak musíme prostě být pozitivně namotivovaní a naladěni. To dělají všechny multilevelové firmy. Dělají to prostě všichni ezoterici. Ale my, křesťané, nemáme být takoví. A bohužel, trošku jsem tyto náznaky viděl třeba v apoštolské církvi, trošku ve slova života.
tím neříkám, že všichni jsou stejní, ale takové náznaky takového evangelia prosperity jsem tam viděl. A extrémně hodně jsem to v českém a slovenském prostředí viděl třeba v církvi Milost. Tam to bylo extrémní. Prostě a skoro nerozeznatelné od pravého evangelia. Ale pravé evangelium je evangelium lásky k Ježíši Kristu, ne evangelium prospěchu. A může se to zakrývat i biblickýma veršíkama, ale je to, Bůh to nenávidí. A v Americe tam to vidím taky, prostě když sleduju některá ty videa. Strašně mě zklamal třeba Jesse Duplantis, když jsem slyšel jedno jeho video, jak vyloženě vyzývá lidi k tomu, aby dávali peníze a že bez toho nemůžou být požehnaní. To není pravda, přátelé. Bible nás, křesťany, neříká nic o desátkování ani o dávání peněz pro to, aby jsme byli požehnaní. Bible to jasně učí, že máme dávat to, co si rozhodneme v srdci, že to máme dávat z celého srdce, že máme dávat z radostí, že to máme dávat nezištně, bez toho, aby nás lidi mohli obdivovat, ve skrytu, a že to máme dávat z lásky, že chceme pomoct někomu, nebo že chceme, aby sbor fungoval, nebo aby evangelium mohlo zasáhnout prostě svět, proto máme dávat. A nemáme ani očekávat nic zpět, ale Pán se o nás postará a požehná nás. To je taky pravda. Ale kvůli tomu to neděláme. A to, že se můžeme, že se pastor může pomodlit, Pane, požehnej ty, kdo dali, to je OK. Ale naše motivy mají být úplně jiné. Úplně jiné. Přátelé, taková je pravda. Kéž bychom milovali z celého srdce všechny lidi kolem sebe a Pána Ježíše a kéž bychom žili nezištným způsobem, ve skrytu, bez očekávání, kéž bychom se zřekli všeho toho bohatství světa, všech peněz. Nemyslím, že potřebujeme peníze, musíme vydělávat a tak dál. Ale kéž bychom to všechno dokázali ve svém srdci považovat za odpad, za smetí, kvůli Kristu, protože ten je pro nás přednější a prvořadý. A tak to říká apoštol Pavel, všechno jsem považoval za hnůj, za odpad kvůli Kristu, abych získal Krista. A přátelé, tak ať se nestane jakákoliv forma bohatství, nebo motivace, nebo peněz vaším Bohem, ale ať váš Bůh, který je v nebesích, ten skutečný, živý, Ježíš Kristus, Bůh Otec, Syn a Duch Svatý, ať je vaším Bohem, a ať vaše srdce hoří touhou po něm. Haleluja, buďte požehnaní. Amen.